Česká televize uvádí Daný učitel parodie Patlaka a Matláka. Akvárium. No je. Hej, čum, co mám? Já mám rybí nebo slonin, já nevím. Čum na ňu. No jejda. Není to klavolička ty? Ty jsi zabil, že? A počkej. Upečem si, ne? Počkej, rozehřívám. No jasně, k večeři. No, tam je dáme k sušenkám. Tak, děte. Tak to, no. No jejda ta ryba, co s ní se děje. Tak, jí dáme krásně na párečku. Počkej, tak co takhle uvařit v sklenici? No jejda, ty se lehne. Ok, dej mi čís noviny. Hm, zajímavý. A co si místo uvaří večeři, si postavit to kvário. Podívej se, jak to klepu. Takže jsem to mistr. Tak, ještě tady, uděláme tohle. Tak, a tady máš pásku. A čemu bude tadyhle starý metr? No, já se s tím štát nebudu. Jejde, mě to nějak nejde, můžeš mi nějak pomoct, Patláku. No, tak, pojď. Tak, jedna, dva, třetí, tak. A budeš tam mít ty ruky, ne luxus. Na luxus. A podívej se, to jsem, co za frajera. Pojď, dej mi to. Já mám to jako pravý profesionál. Pomalu, ale nejistě. Počkej, dej mi to. Navigíš! No. Navigíš, a je to úplně ideální. Sice je to pro 4 rybky, ale v pohodě. A to je jako pro tebe, jo? Ne, ale pro tvoje jde to v hlavu určitě. Tak počkej, a vůbec k čemu vytrháváme ty rybky? Vlastně k tomu musíme tam naplnit hlínu, protože když se bude sehlékat stůže, tak aby si měla kde schovat oko. Tak a teď tady dáme tuhle vodičku, já mu vypadá to nádherně. Tak, trus to vyndáme. Ty jsi do toho nakadil? Ale. Počkej. Jejda, co to je? Auaj. Co děláš ty tupej mozku? No co je, ty jsi to rozbil? Tak si to rozbil, víš, jak dlouho jsem nad tím pracoval? Čum, to můžem dělat udělat do země, ne? A ty máš tam lopatu nebo klupák? A nebo víš co, uděláme to ve vaně. Podívej se, já tu vanu vytrhnu. No, dám tam placíky a ty do toho spadneš do sklepa. A nebude to náhodou ideální? Když spadneš do sklepa, to bude... No, já to platit nebudu, dej to sem. Tak, hádečku, teď půjdeš tady. Počkej, a neuškne mě náhodou. Ty ještě dříve umřeš. A pomoc! Uvěří, že jsem tak dobrý a zkušenej horolezec. Tak počkej, ten krumpáč dám sem, vyhodím to do sklepa, ať to Babišovi spadne na hlavu. Tak a teď pustíme. Vodu? Tak, ty jo, ten hadňák hodně bije, ne? Ty jo, ten had bije kávová zrna, tak počkej, udělám ještě okrasu. No tak, no nevypadá to nádherně. Pomoc! Zdá se, že Babiš z toho blázní. Babiš má vždycky nervy. Hej, co tam robíš? To je pro rybu, ty jsi ryba. Tam vyjali
tak my ale musím zachránit dva výžovy, nervy, než na nás pošle komunisty. Dýchej. Tak umřel, no, tak nic. Co jsi to říkal? Tak počkej. Dej do toho už zapitle ten špont. No konečně. A babiš už nemá nervy. Jejda, tak dělej. Vypnutá. No, zdá se, že tu něco křípe. A počkej, kde je ta ryba? Počkej, něco tu křípe, babiš. Ne, to je jenom babiš na záchodě. Jo, tu rybu tam dáme. Počkej. Víš co, tam byly zarány, to jsem vlastně babiš, prdl. No já to platit nebudu. Ej! Počkej babiši, nepouštěj na nás ty komunisty, co máš u sebe dole ve sklepě. Počkej. My uděláme nějaký jiný nápad. Aby jsme byli chudí. Hej, no, vidíš to? Co to tam je? Hele, zdá se, že si babiš plave. Jak se rypa bude jmenovat? Akvárko máme! A jak se ta rypa bude jmenovat? Patláka namluvil daný učitel, Matláka namluvil jeho vzácný asistent, všechno ostatní neznámo kdo.